Ahoj Radime. Ahoj. Děláme rozhovor pro Krátký medailonek na naše webové stránky. Spoustu jsem toho načítala, zjistila jsem, že jeden z tvých předků byl údajně i zbojník. Sám si povahově střelec. Je vůbec něco, nějaký obor, v kterém by si nechtěl vyloženě podnikat? Protože ty máš docela velký rozptyl. Tak to přesně byl, pomáhal zbojníkům údajně, ale dokázáno to není, traduje se nás to z generace na generaci. V čem bych nechtěl podnikat? Myslím si, že každý podnikání je celkem zrušující. Myslím, že bych asi třeba nechtěl podnikat něčím jednoduchým, což je třeba koupit budovu a prodat budovu, nebo ji nějak upečovávat, prostě ten dny to umí každý. Takže nekladeš si žádné jednoduché cíle, prostě čím složitější, tím lepší. No určitě, já už víceméně žádné cíle nemám, já jsem řekl, že po vlacích už chci jenom umřít, takže už cíle nemám. Kromě autobusu a vlaku se stále ještě věnuješ zařizování pobytů, pracovních pobytů, jak pro au pair, tak i klasické pobyty, třeba v kavárnách, prostě pracovní pobyty. Absolvoval jsi něco z toho sám, ne přímo au pair asi teda, ale jste si pracoval někdy v zahraničí? Já jsem dřív, než jsem založil student agenci, tak jsem vyjel do zahraničí, tehdy nelegálně, a pracoval jsem tam nelegálně. Dneska je to jednoduché, dneska bych doporučoval klientům, že nemusí chodit ani za náma, prostě musí si u nás koupit maximálně letenku nebo jízdenku a jet naslepo do zahraničí. Dneska v Evropské unii mohou dělat, co chtějí, respektive tam, kde vezmou. A musí si tu práci najít nejlépe na místě, protože každý zaměstnavatel chce to svého potenciální zaměstnance vidět a vybrat si ho na místě, nikoliv na dálku. Můžu se zeptat, co konkrétně jsi dělal? Já jsem tam dělal na dvě směny. Ranní směnu jsem dělal u Čechů, takzvaný decorating, což znamená víceméně malování a podobně. A odpoledne jsem dělal u Poláků, to stejný. Takže takový jako řemeslný práce, který chlapi mý generace vždycky uměli. Kdo byl lepší šéf? Asi Poláci nebo Češi. Já jsem byl, to je ta krása, že ve chvíli, když vlastně člověk odjede a chce něco dokázat na tom místě, tak jako maká a je vděčný vlastně za jakoukoliv práci. Takže ve chvíli, když se mluví o imigrantech, kteří přišli k nám do Česka, tak já věřím, že snad většina z nich by makali jako šroubci, což Češi pomalinku přestávají makat. Jo? Takže potřebujeme nějaký cizince, nejlépe nějaký hezký, ale potřebujeme. Máš široké portfolio zájmů. Co máš vlastně na svém podnikání nejradši? Myslím teď obory, jestli jsou to vlaky, autobusy, právě ty pobyty. Já se víceméně starám už jenom o vlaky. Ono, vždycky jsem u toho projektu, který se nějakým způsobem rozjíždí. Teď trošičku i zasahuju do taxíku, takže prostě to bych neřekl, že to dělám, protože to dělám radši, ale protože je to potřeba. Takže vesměs podnikatel dělá jenom to, co opravdu musí, a tam, kde to šlape samo, tak tam nezasahuje a nechá to na těch svých lidech. Spousta podnikatelů si své mobilní číslo střeží jak oko v hlavě, naopak ty ho vesele zveřejňuješ. Volají ti lidé často? Vlastně málo, možná jednou, dvakrát týdně někdo zavolá nebo napíše. Vlastně mé číslo je veřejné, proto aby kdokoliv, kdo má pocit, že naši zaměstnanci tak jim páchají nějaký zločin, tak aby mi mohl zavolat. A on to funguje zejména preventivně, že mý zaměstnanci ví, že když něco pokazí, tak je velmi rychlá cesta k tomu, aby to prasklo, takže ten člověk si to uvědomí a snaží se to s tím klientem ještě vyžehlit dřív, než zavolá nebo napíše stížnost. Takže jako prevence, trošku jakoby tlak na naše lidi, a to funguje náhradně. A volají ti někdy taky pochvalu? Jo, ale to bych spíš řekl, že na ulici. Jo, to se mi stalo každý den několikrát, že mě někdo zastaví a prostě poděkuje, jenom podá ruku, to je hezký. Myslím si, že je takové jako asi to nejkrásnější pozitivní emoce, které v tom podnikání tak nějak z toho mám. Před časem si, už je to teda delší čas bych řekla, předával osobně ceny v televizních pořadech. Včera jsem zrovna viděla, že tam nějaká tvoje kolegyně už předává. Nechybí ti někdy tohleto, ta přímá účast? Já jsem se už před tou kamerou trošičku naučil mluvit za těch 20 let, jo. Ale
těch prvních, myslím, že 7 let, kdy jsem chodil každý týden do Neváhy a Toč, kdy jsem měl říct tu jednu větu. A ta věta měla být pokud možná od pořadu k pořadu jiná. Tak to byly hrozný traumata. Ono, myslím si, že i dneska ty velký celebrity, kteří to mají jako práci, tak je pro mě ta tréma znamená ta první věta. A já bych tam měl pouze tu první větu a ty další, které by už řekl s větším klidem a, ty, a další s větším klidem už jsem prostě takový prostor neměl. Takže jsem byl opravdu hrozný trémista a byl hrozně hloupý říkat to stejné, co jsem říkal minulé. Takže teď už trému přenášíš na kolegy. Jo, přesně, tak teď už tam nelezu. V některým z dřívějších rozhovorů si řekl, že nemáš, že nerad čteš, nemáš moc rád knížky. Opravdu to tě žádná nezaujala? No, to je to asi výchovou. Já jsem ryze technický typ. Takže... Jsou i technické knížky? Jo, no, to zase nejsem fanatik. Jsem ryze technický typ, protože mám mluvě rád logické myšlení, ale že by si, jako když už jsem si někdy... Teďka letím na dovolenou, takže kdyby si jako přečetl knížku, tak bych měl z toho opravdu velký zážitek, ale musel by mi někdo přibalit do kufru, já bych ji musel otevřít a jakmile vím, že přečtu první dvě stránky, tak jsem za chvilku až na konci a jsem tomu rád. Takže baliče si vzít s sebou a otevřít knížku. A máš mi knihomolby se s tebe stál. No tak v rámci ty dovolený, což je asi pár knížek za rok. Přiznám se, že tahle otázka není moje, že jsem ji našla v jedné z diskusí. RegioJet a Radim Jančura, stejné iniciály, náhoda nebo úmysl? To je fakt náhoda. To jsme se ve chvíli, když jsme hledali jméno pro RegioJet, tak jsem si to ani neuvědomil. Vlastně kdysi mělo být jméno HiJet. A pak jsme prostě našli RegioJet.com nebo RegioJet. A že to je Regio, tak to je náhoda. Já věřím, že tu RegioJet bude, i když já tu nebudu. Předpokládám, že jsi nezměnil svůj názor na vstup do politiky, řekl jsi, že tam půjdeš nejdřív případně, až ti bude 60, je někdo nebo něco, nějaká situace, nějaká osoba, která by tě donutila změnit názor a zepřit tak čas? Já si myslím, že do politiky nepůjdu nikdy, aby tam nebyl šťastný, ale já když se dívám na tom, jak to ta vláda, která je relativně dobrá, relativně, tak přesto, jak ten stát je hloupý, nepraktický, tak já mám vždycky strašně moc nápadů. A to jsem tam napíšu, byli spoustu ministrů, a když mi něco napadne, tak jim prostě napíšu SMS-ku, jak by to mohli dělat. Protože mám hrozně jednoduchý sedlácký rozum, který vymýšlí spoustu jako dobrých, praktických řešení, prostě sedláckých. A samozřejmě stát bohužel takhle nepřemýšlí, takže být takovým poradcem, že jednou za týden tam bych danému politikovi říkal zlepšováky, jak vyladit tento stát, jo? Protože tak jak každou firmu potřebujete vyladit, opravdu vytunit a ta firma pak nízkonákladová, chytrá, samozlepšující se, když tam nastavíte procesy, které vlastně tu kvalitu lidí zlepšují, tak potom ta firma kvete. A tento stát nekvete, protože nemá mozek, nemá hlavu, nemá prostě strategii, je to prostě jenom... Jakou část těla asi má? K čemu bys to přirovnal? Tak moc by dopředu neběžíme. Nebo teďka jo, jako teď ekonomický růst je krásný, ale pokud si to vláda neuvědomí, že ten růst se brzy zastaví, pokud tam dojdou lidi, pokud se nebude investovat do nejdůležitější investice, a to je vzdělání, vlastně kvalita vysokoškolství je hrozně mizerná, pokud nebudeme přemýšlet, jak dotáhnout zde nějaké hezké imigranty, třeba 20 000 Ukrajinců, je tam válka a to jsou krásní lidé, jako i Vietnamců. Prostě abychom tady přinesli lidi, kteří by dělali ty pozice, pro které už pro nás Čechy už jsou, řekněme, moc obyčejné. A měli bychom podporovat změnu i z základního školství. Prostě základní školství by mělo už lidi rozdělovat na dvě hromádky, a to je na ty techniky, které bychom je nechali pěkně, ať dělají matematiku. A nás humanitně zaměřili. A humanitního bych tam nechal sčítání do deseti, protože tahle ta země, její budoucnost, nejsou humanitní obory, ale pouze technické obory. A každý vlastně člověk, zejména v tom základním školství, může být dobrý třeba jenom v jednom předmětu,
tak prostě by ho ti ostatní trochu přimohořilo oči a dal ten prostor v tom, v čem je člověk dobrý. Ministerstvo školství se relativně často mění ministři, stejně jako na ministerstvu dopravy. Tam je to takové rychlo obrátkové zboží, ti ministři na dopravě. Myslíš, že je alespoň posunut dopředu? Není, ale ministr dopravy teď jako vypadá jako hezký člověk, ale vím, že je hodně lenivý. Věci nemění dopředu. Ten, kdo ho řídí, jsou spíš stavební lobby. Takže to vypadá na první pohled hezky, ale uvnitř to není bůh ví co. Takže nerad bych, já bych sám nechtěl být ministrem, protože když někdy politikům máme pocit, že politici nic nedělají, tak to není pravda. Ministři a jejich náměstci makají jako šroupy. Ale pak je otázka, jestli je tady někdo, kdo ví, jak to má být a dokáže trošičku popsat to, v čem je ten stát slabý, kde utíkají peníze a nastavit takový systém, aby se kradlo jeho méně. Proto taky, když mi často volají lidé, ať pomůžeme nemocným dětem a podobně, tak vždycky říkám, já pouze nepomáhám, ale pouze investuji, a to je do boje proti korupci, protože ve chvíli, když vyřešíme v tomto státě korupci, což je příčina naší relativní chudoby, tak tento stát bude mít tolik peněz, že si bude moct sám, a myslím si, že dobře, pomoct právě těm sociálním skupinám, které tu pomoc potřebují. Členem správní rady našeho fondu, co ti nejvíc na fondu baví? Máme tam tři oblasti, kauzy, oznamovatele a tu legislativu, protože podporuješ nejenom nás, ale i třeba rekonstrukci státu. Já bych každému člověku, co se trošičku zajímá o politiku a o dění v naší zemi, přál, aby tam třeba byl jenom 15 minut na té správní radě. Tam je tak někdy lehce veselo, někdy smutno, když vlastně slyšíme nějaké nové příběhy. Ale je to pěkné, lidé by viděli, jak to v tom fondu funguje, jak to dobře funguje. Jak kdybych viděl, že ten fond jenom spotřebovává a je k ničemu, tak bych ty peníze každoročně do fondu nedával. A takže mohu jenom prostě lidem říct, kteří pomohli v minulosti fondu, že to dělají, že to dobře. Že fond sice v poslední dobou neprezentuje své výsledky v médiích jako dřív, nebo někde spousta kauz se dělá tak nějak potichu tím, že se připravují kvalitní trestní oznámení a kauzy se vydávají nikoli v veřejnosti, ale policii a vyplavou na povrch prostě až když se něco stane. Podporuješ, kromě nás jsem zmínila už i rekonstrukci státu. Stalo se ti někdy, že ti tu podporu někdo vyčítal nebo dokonce i vyhrožoval? Ne, určitě ne. Jako, myslím si, že pro spoustu politiků jsem pro politiky zločinec číslo jedna, podobně jako rekonstrukce státu je pro ně zločinec číslo jedna. Ve chvíli, když se v parlamentu tlačí nějaký zákon, který si rekonstrukce státu vymínila, že zlepší, tak na rekonstrukci státu padají opravdu škardá slova. Ono zhruba 160 poslanců před velkýma volbama si slíbilo, že těch 9 protikorupčních zákonů prosadí a dneska si rvou vlasy, že to slíbili. Příklad byl vlastně, jak 2 roky se řešil a popostrkoval nejdůležitější zákon v této zemi, a to je registr smluv, kde na poslední chvíli chtěla sociální demokracie a komunisté, protože tím mají hodně hejtmanů a starostů, vyhodit tu nejdůležitější část toho zákona, a to je vlastně, že neplatnost, v případě se nezveřejní smlouva, tak automaticky neplatí. Takže takhle chtěli ten zákon vykastrovat a politici nakonec to odhlasovali a dopadlo to dobře. Jo, takže mi to stalo necelý milion. Ale byly to dobře investované peníze. Ale stát ušetřil miliardy, takže jako takhle tomu se říká. Takhle právě, investuješ. Proto já právě říkám, že já nepomáhám charitě, pouze investuji do boje proti korupci. Díky za rozhovor. Jo, já se stalo.